Only iron sharpens iron. Win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Go back to the front line. You've earned it. Zeram, takhle se to dělá. Pokus číslo 2, let's go. Moments later. Šup, šup, rozhlídneme se. A jedna věž. No ní. Dobrý. Ty buzerante! Losing ground. Tak pojď, dovystřílej si ten zásobník. Ne, nechtěl jsem. Tak pojď, teď se ukáž. Tak kde jsi, frajere? Ukážeš se ještě blíž? Uzerante, nazdar. Skundík si chte. Ty vole, málem jsem to ale pokcal. Ty máš ještě takovouhle snipu a nedáš mě, ty si debil. Nedám po těch schodech, to jsem se zbláznil. Makej, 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 makej. Kde je okno? Dělej! To si ze mě děláš, prdel!
zrante. Nazdar. Kde je ten obchod vyjebanej? We need eyes. Send that recon. UAV entering the AO. Gas is closing in. Relocate in the safe zone. Gas is moving. Nemůžu teď, nemůžu teď. Jo. Gas is inbound. Marking new safe zone. Gas is inbound. Tak kde si ty šmejde? Noni! Nice! Primary objective complete. Woohoo! Whoa, see you later.